Dobrý den, jmenuji se Zuzka Klingrová a vítám vás u lekce jógy, která bude zaměřená na náš obličej. Dechové techniky, jednoduché pozice anebo právě posilování mimických svalů pomůže prokrvit náš obličej a vyhladit naše mimické vrásky. Čeká nás dechová technika Kapalabhati, která doslova znamená zářící lebka. Budeme stimulovat prokrvení našich mimických svalů v obličeji. Intenzivně budeme stimulovat činnost podvězku mozkového, který řídí produkci hormonů v našem těle. Mimo jiné budeme posilovat všech 16 vrstev přímého svalu břišního, budeme masírovat vnitřní orgány uložené v oblasti podbřišku, pomůžeme jim zbavit se nadměrného množství tuku, který se okolo nich ukládá. Posaďte se do jakékoliv pozice, kdy ucítíte, že vaše páteř směřuje kolmu dolů k zemi. Pokud by vám nevyhovoval lotosový květ či pozice hrdiny Virásána, kdy sedíte zadečkem na patách, klidně můžete praktikovat v sedě na židli. Nechám na vás. Položte si palce do dlaní, ostatní prsty sevřete v pěst, položte ruce na koleno, aby vaše paže pomohly fixovat váš trup, aby skutečně jste při Kapalabhati zapojovali jen vaše břišní svaly. Zkuste si představit, že prudce a rychle sfoukáváte plamen svíčky. Jen zkuste výdech provést nosem. Nádech jenom uvolněním bříška i bránice. Co vydechnete, vydechnete. Co nadechnete, nadechnete. Zkuste se zaposlouchat do zvuku Kapalabhati. Svým zvukem připomíná jízdu vlaku po kolejích. Začneme 40krát Kapalabhati, kdy budeme vtahovat pupík dovnitř a bránici vzhůru. Nádech jenom uvolníme břicho i bránici. Začněte dlouhým nádechem. Pak jen nádech a výdech. Pokud začínáte s Kapalabhati, opakujte 3 série 40krát Kapalabhati. Pokud praktikujete, přidejte 50krát či 60krát opakování. Pokud vás trápí akutní bolest hlavy, vysoký krevní tlak, jste těhotné a nebo máte problém s bolestí krční páteře, ten den určitě nepraktikujte Kapalabhati. Další pozice, která nás čeká, nám pomůže zbavit se druhé brady a jemně posílit kontury našeho obličeje. Znovu zůstaňte pohodlně sedět, aby vaše páteř směřovala kolmo dolů k zemi. Pozor, pokud máte problémy s bolestí krční páteře, nechoďte do velikého záklonu. Není nutné. Pohodlně se posaďte, otevřete ústa, nechte ústa otevřená a pak hlavu zakloňte a teprve v záklonu zavřete vaše ústa. Vraťte zpátky a znovu. Opakujte minimálně 10krát. I následující pozice nám pomůže hodně posílit právě kontury našeho obličeje, jemně zapojujeme i lícní svaly, ucítíte i sílu a zapojení svalů na vaší šíji. Položte si jednu ruku pod bradu, nechám na vás, jestli pravá či levá. Druhou ruku si položte pod loket. Zkuste se posadit rovně a zatlačte bradou proti ruce. Nezadržujte dech, zkuste pravidelný nádech a výdech. Zkuste vydržet 10 nádechů a výdechů. Při následujícím cviku si pomůžeme zbavit se vrásek, které se dělají právě mezi naším obočím, které určitě nikdo z nás nechce. Vezměte prsty a položte na vaše čelo tak, aby se malíčky dotýkaly už vašich obočí. Zkuste co nejvíce otevřít oči a začít odtahovat obočí od sebe. Znovu 10krát prodýchejte. Následující cvičení nám pomůže posílit svaly okolo našich úst a jemně budeme vyhlazovat i vrásky, které máme od smíchu. Posaďte se rovně, otevřete ústa a zkuste váš horní i dolní rot schovat, vaším horním i dolním rtem schovat vaše zuby. Položte si ukazováček na vaši bradu a zkuste jemně tlačit ukazováčkem do brady a bradou proti, abyste nepřetížili svaly na zadní straně šíje, naopak, abyste zapojili svaly na přední straně šíje a jemně je posílili. Zakloňte hlavu, nechte schované vaše zuby vašimi rty a pak střídejte písmeno O a maximální úsměv.
Následující pozice lva. Doporučuji praktikovat spíše v soukromí, protože byste se mohli maličko stydět. Pokud vás trápí bolesti kolen, nemusíte praktikovat v pozici hrdiny, znovu můžete sedět klidně na židli. Pokud sedíte v pozici hrdiny, můžete klidně položit blok, meditační polštář nebo složenou deku mezi vaše paty, aby se vám lépe sedělo. Klidně můžete položit deku či meditační polštář mezi vaše paty a váš zadeček. Položte si roztažené prsty a dlaně na vaše kolena a zkuste klidně si dát maličko kolena od sebe, abyste cítili, že jste stabilní, že můžete zapojit svaly vašich paží. Maximální nádech, pokud praktikujete, použijte plný jogový dech, Ujjayi dech. A pak zkuste maximální výdech, co nejvíc vyplázněte jazyk, co nejvíc otevřete oči. Tato pozice vám pomůže prokrvit všechny německé svaly v obličeji a uvolňuje jejich tenzi. Položte dlaně na kolena, nádech. Ještě jednou. Opakujte minimálně 5krát, abyste cítili, jak se uvolní tenze svalů vašeho obličeje, jak se rozzáří váš obličej. Poslední asána, která nás čeká, je stoj na hlavě, Širšásána. Samozřejmě, pokud se bojíte stát na hlavě, ukážu vám jednodušší varianty, které budou fungovat stejně. Říká se, že stoj na hlavě patří mezi královské asány. Stoj na hlavě nejenom, že okysličuje naše mimické svaly v obličeji, okysličuje i náš mozek, stimuluje žlázy z vnitřní sekrecí, ať už štítnou žlázu, podvisek mozkový, který řídí produkci hormonů v celém našem těle, také nadledvinky i pohlavní orgány, tedy dochází k omlazování celého našeho organismu. Stoj na hlavě má spoustu dalších zdravotních účinků na naše tělo, například nám pomáhá s tokem lymfy v našem těle, pomáhá nám bojovat proti otékání dolních končetin, masírovat naše vnitřní orgány, jako jsou játra, slinivka, slezina, žlučník i žaludek. Jdeme na to. Pokud se bojíte a nejste si jistí, že se chcete pustit do stoje na hlavě, úplně postačí, když si položíte předloktí na zem, nechte vaše lokty na vzdálenost přesně vašich předloktí od sebe. Pak položte prsty proti sobě a zaklesněte. Nechte otevřené dlaně, nedávejte k sobě. Vaše dlaně budou hlídat postavení vaší hlavy. Pozor, stoj na hlavě není stoj na čele, ale najdeme místo spíše za polovinou naší hlavy, kde budeme stát. Položte si hlavu na zem a pomaličku se zkuste zhoupnout, abyste si našli místečko, kde udržíte vaši hlavu spojenou se zemí. Opřete týl hlavy o vaše dlaně a zatlačte předloktí do země, jen s nádechem zkuste vytáhnout zadeček vzhůru nad vaší hlavu. Zkuste prodýchat 8 až 10krát. Pokud nechte zavřené oči, abyste necítili přílišný tlak na vaše oční pozadí. Pak se vraťte do pozice dítěte, Balásána, a jen nechte, ať krev z vaší hlavy se vrátí k vašemu srdci. Pokud jste odvážnější, můžeme zkusit variantu, kdy budeme stát na hlavě a necháme dlaně položené na zemi a využijeme naše nadloktí pro položení našich kolen. Položíme dlaně na zem, znovu se přesvědčte, že vaše dlaně jsou na délku vašich předloktí. Položte temeno hlavy na zem a zkuste znovu se jemně zhoupnout, najděte místo, kde udržíte stoj na hlavě. Pozor, aby vám lokty neutíkaly do strany. Zkuste nechat ramena a lokty v jedné rovině, pravý úhel v lokti. S nádechem znovu vytáhneme zadeček vzhůru ke stropu a položíme si kolena nad lokty. Pokud nebudete chtít zvednout chodidla, nevadí, nechte špičky prstů na nohou spojené se zemí. A nebo zkuste zvednout a znovu 8 až 10 nádechů a výdechů. Zapojení břišních svalů nám pomáhá masáži všech vnitřních orgánů uložených v oblasti břicha. Pak se znovu vraťte do pozice dítěte a prodýchejte. Pokud si věříte, zkuste stoj na hlavě. Nemusíte stát v prostoru. Zkuste klidně u stěny, pokud máte obavy z toho, že byste mohli spadnout. Existuje spoustu variant, ať už necháte chodidla opřená o stěnu a vaše tělo bude ve tvaru písmene L, anebo se zády opřete o stěnu. Nechám na vás. My společně teď vyzkoušíme variantu, kdy budeme stát v prostoru. Znovu zkontrolujeme vzdálenost loktů od sebe, propleteme prsty. Zkuste silou zatlačit předloktí do země. Nezapomeňte,
Nespěchejte, nechte vašemu tělu čas. Položte temeno hlavy na zem, opřete tyjo, předloktí do země, ramena od uší, vytáhneme zadeček vzhůru a pomaličku zkusíme s nádechem zvedat dolní končetinu vzhůru ke stropu. Znovu zůstaňte chvíli v pozici dítěte a jen prodýchejte. Pokud se rozhodnete praktikovat jogové pozice, které pomohou prokrvit váš obličej a vyhladit vaše mimické vrásky, zkuste zařazovat denně. Pokud vás trápí jakýkoliv zdravotní problém, vynechte asány, které pro váš zdravotní problém nejsou vhodné. Já moc děkuji.